Zdravím vás všechny a zároveň vítám u tohoto videa, nového videa v roce 2023, ve kterém si ukážeme několik technik, které jsme používali v minulých videích, popíšeme si je, jaké materiály na to použít, jak s nimi pracovat a zároveň si ukážeme stavebnici modelové domečky Špalek, kterou si rozebereme a ukážeme si její zpracování a ve finále se s váma podělím o postup z této stavby, kterou už teďka dotáčím. Takže vám přeju hezkou podívanou a ukážeme si nové intro pro rok 2023. Ukážeme si několik technik, spíše několik materiálů, které jsme používali v minulých videích. Konkrétně to bylo ve videu, kdy jsem dělal podložku pod letadlo v 1:72 a tam jsem používal písečky 2, který jsem říkal, že jdou koupit ve Zverimexu. A já jsem si je tady připravil, mám je tady sebou. A jsou to konkrétně tyto dva písečky. Je to extra jemný a ten druhý je ten hrubší, to jsou takové ty kamínky, které udělají ten základ struktury skvělej, členitej a hlavně po zaschnutí pasty, jak jste viděli ve videu, vytvoří krásný nerovný povrch, který když nabarvíte tu správnou barvou, tak se strašně krásně potom doplňuje a je to vlastně nejlevnější řešení, který lze použít. Co se týče ceny, tak tohle ta bichle stojí, myslím, 100 a tahle ten sáček celý stojí kolem 50-60 korun. Myslím si, že v tom množství, v jakým ty dva produkty jsou, tak vám na dost dlouho vystačí a hlavně s nima dokážete udělat neskutečně moc diorám a hlavně si ho můžete otestovat a nemít strach, že přijdete o drahý materiál, který jste již nakoupili. Nejlíp je kombinuju s pastama od Migu, které jsou tady za mnou. Tyto dva produkty spojím pastou od Migu, konkrétně Earth Ground, kde vlastně když tu pastu dám na podložku a potom na ní nasypu tyhle ty dva materiály a smíchám je spolu, tak ona ta pasta při zaschnutí stvrdne a vsaje do sebe i tyhle ty písky a vytvoří ten právě očekávaný krásný povrch, který se potom doplní trávou, doplní se pigmenty a už to vypadá suprově a už pomalu s tím není co dělat. Jdou taky samozřejmě použít pomocí disperzního lepidla, kdy si nanesete na podložku disperzní lepidlo a celou ji zasypete, posypete jemným pískem a potom tím tvrdším. Potom vše zakápnete ještě zředěným disperzním lepidlem pomocí kapátka a výsledek není totožný, ale pro spousty modelů je dostačující. Takže to by byly tyto produkty na základ krajiny, na základ podložky a jdeme si ukázat další produkt, který se objevil v tom videu a to jsou betonové panely. Takže máme tu betonové panely od firmy Modelscene. Ty jsou vlastně papírové výřezy laserované, které se lepí pomocí disperzního lepidla. Můžeme samozřejmě lepit i pomocí vteřinového lepidla, ale velice opatrně. Ale nejlíp pracují s pastou od Migu, jelikož nezasychá hned ta pasta a vy máte spousty času na korekce, opravy a hlavně výplně mezi spáry a tak dále. Co se týče patiny, tak ve finále tím, jak jsou laserované, tak dokáží krásně jakoby ten beton napodobit už v základu, takže stačí jen pouze pár krapítek pigmentů, stejně jako jste viděli ve videu, které jsem točil a může se to použít. Takže to je další produkt, který se dá
jakkoliv kombinovat s jakýmikoliv materiály, a hodí se do jakýchkoliv dioram. Primárně jsou teda staveny pro vláčkaře, ale myslím si, že nám modelářům to docela pomáhá a hlavně, když vyslovíme přání, aby byly i v jiném měřítku, tak třeba se začnou prodávat i ve čtvrtce nebo i v 35. Tak a teď se vrhneme na to hlavní, na co se vlastně nejvíc těším, jelikož ještě před Vánoci jsem o tom mluvil ve vánočním videu. Strašně se mi to zalíbilo, jelikož jsem to našel úplně náhodou. Našel jsem e-shop s tím krásným zbožím a vlastně na zkoušku jsem si jeden domeček, konkrétně kosenku, jsem si objednal a už od začátku stavby jsem byl z té stavebnice naprosto, ale totálně odvařený, protože je jednoduchá na sestavení. Když si člověk dá pozor na symetrii, tak baráček má vlastně za večer postavený. A když to lepí vteřinovým lepidlem a opatrně i řidkým vteřinovým lepidlem, tak je to jednoduchá, čistá stavba, co baví. A ve finále potom pomocí styrodurů si uděláte základ toho diorámka, který se potom dosypete trávou, detaily, keře a máte hotový krásný dioráma. Já tu mám jednu stavebnici, kterou jsem ještě nerozbalil, tak si ji tady rozbalíme spolu a koukneme se vlastně, jak ta stavebnice vypadá a co všechno nabízí a potom si řekneme něco, jak ji lepit, s čím ji lepit a potom v dalších videích se vrhneme na její stavbu. Takže je to konkrétně dům kováře ze Skalice. V měřítku 1:72, dělají se ve čtvrtce a dělají se i v 35. V 72 je 100% jistota, že to dáte do poličky. Nicméně, pokud jste fančmekři, tak si můžete objednat i 35, ale na to už potřebujete garáž. Modelové domečky špalek, to všechno laserují do balzy, dýhy a vyřezávají z papíru, dělají několik těch verzí těch domečků spolu s doplňky, jako je kadibouda, trakář a spoustu dalšího. A vlastně celá ta stavebnice, když se na ní kouknem, tak obsahuje jednoduchý návod, který po prvním přečtení hned chápete, jak to celý složit. Není na tom nic složitýho. Tady jsou vlastně instrukce k jednotlivým těm platíčkům z té balzy, které tam máte. A pomocí toho jakoby zjišťujete čísla těch dílů a pomocí toho skládáte. Celá stavebnice je zabalená krásně, nicméně stalo se mi, že jak je to vypálený tím laserem, tak se bohužel něco odlouplo a třeba u okýnek se mi stalo, že se mi zlomily. Nicméně, pokud stavíte, tak se to dá opravit. Není to jakoby žádný problém, nic, co by bylo extrémní. Vlastně celá ta stavebnice je vylisovaná do balzy, kterou já vlastně můžu jednoduchým způsobem takhle vyloupat. A v tenhle ten moment, tohle to mám třeba bok domečku a v tenhle ten moment tady vidím nádhernou, krásnou strukturu dřeva, jelikož sami víme, že balza to dřevo má, už jakoby ten efekt zde je. Nicméně jsou dvě cesty, jak lze tu stavebnici sestavit. Jednou cestou je to postavit tak, jak je a nechat to jenom nabarvený štětcem. A druhá verze je si to nějakým způsobem zkrášlit. Což znamená, že se může vzít kartáček nebo špaktlička a to dřevo se může maličko zvýraznit nebo hrubý šmirgl papír. Když se kouknete na starý domy, které jakoby teďka jsou,
tak vlastně můžete vidět, že ty panely takhle nejsou krásně složené k sobě a jsou jakoby trošku od sebe a vyspárované a tak dále. Takže to, s tím se dá v téhle stavebnici krásně pracovat a krásně se s tím a udělá to ve finále krásný efekt, když si s tím pohrajete. Celá stavebnice je fakt jednoduchá, od složení komína po složení střechy. Tyhle ty části zdíhy mám teda opravdu, ale opravdu nejradši, protože ty vypadají tak strašně krásně reálně a jsou takový křehký, že jakoby ta práce s tím musí být fakt jako jemná a člověk si ji jakoby užívá jako modelář, nebo já konkrétně jako modelář si ji užívám. Nicméně chce to fakt jakoby opatrně vyndávat všechno, jelikož se to může kdykoliv zlomit. Jediný co teda, a s tím jsem měl problém malinko, je složení střechy, vlastně ty došky, myslím, co tomu říká, tak jsou udělané takhle v pásech několika a vlastně vy je musíte na tu střechu lepit pořadě a zjistil jsem, že když to budu lepit disperzním lepidlem Herkulesem, tak se mi stane to, že ta dýha se mi zkroutí a nedrží mi. Proto jsem zjistil, že je lepší jí lepit vteřinovým lepidlem a vlastně zjistil jsem, že ta střecha na celém tom, na celý té stavebnici je to nejtěžší. Nicméně za večer se to dá stihnout. Pak vlastně přichází doba, kdy lze si pod to udělat nějakou podložku, takže konkrétně tady bychom dohledali nějaký podklady, co se týče reální stavby, stejně jako co stavím kosenku, ukázky vám ukážu teďka z toho videa, tak ze styroduru lze vytvarovat krásně terén, který potom si nabarvíte a pomocí těch produktů, který jsme si ukázali před chvilkou, které tam mimochodem taky používám, tak si tu celou podložku pod ten baráček můžete doplnit a celý si ho takhle dodělat. Samozřejmě používáme u toho potom modelovou trávu, kterou sypeme rukou, ale to až ve videu, které vyjde. A to by byla asi takhle stavebnice. Kompletně rozebraná. Můžeme si tady ukázat ještě. Mám tady trakář. To je vlastně miniaturní trakář v 1:72. A jako krásný doplněk, stejně jako hospodářská bouda, která se dá použít vedle toho diorámka. Tady mám další žebříňák a fakt je toho spousta a spousta a spousta, brána ze skalice. Co lze jakoby u této firmy získat a koupit, takže pokud vás to zaujalo, doporučuji vám www.modelovedomečkyšpalek.cz, kde se koukněte a tam si můžete stavebnici koupit a pohrát si s tím doma, protože fakt jako pokud máte rádi dioráma a nebo jste ještě neskládali dioráma a chtěli byste ho složit, tohle z té stavebnice přímo pro vás a není tam nic, co by vás mohlo překvapit nebo co by vás mohlo vynervovat. Můžete si je navarit. Nepotřebujete k tomu airbrush, jelikož ta balza krásně jakoby ten materiál nasává a tu barvu nasává a je to teda naprosto potom jednoduchý. A při použití past od Migu můžete vytvořit potom i reálnou stěnu a je tam prostě spousty možností, jak lze si to diorámku dodělat. Samozřejmě, pokud to spojíte i s modelem, je to geniální volba. Takže to by byly modelové domečky Špalek a
Teď se tedy koukneme na to, co se bude dít, co se nebude dít, co se dělo či nedělo. Vzhledem k tomu, že vlastně jsem zase v novém bytě, tak videa nenamlouvám tentokrát už, jelikož dřív jsem točil a mluvil zároveň. Dneska už to nejde, jelikož tady mám děti a častokrát tady běží televize a tak dále. Tak už to nelze takhle dělat. Takže videa jsou spíše jenom hudební a posléze bych rád vydával, stejně jako vydávám teďka, takový video na vysvětlenou, aby jsme si řekli pár těch technik, které používám ve videích, a aby jsme si potom řekli a rozpovídali se o tom, aby případně vy, když budete mít nějaký dotaz, abych ho tady mohl zodpovědět. Takže videa budou vycházet dál, budou vycházet nevím s jakou pravidelností, jelikož na to nemám tolik času, ale budou vycházet dál, budeme si na nich ukazovat, jak pracovat s airbrushem, budeme si ukazovat, jak postavit tyhle ty modelové domečky špalek a tak dále a tak dále. A ve finále si postavíme i model plastovej, konkrétně model letadla, a na něm si ukážeme, jak lepení, tak barvení a tak patinu. Ukážeme si to všechno tak jako pro začátečníky a naprosto jednoduše, efektivně a s použitím jednoduchých materiálů. Takže tímhle s tím stylem bych teďka chtěl svůj YouTube kanál vést, což znamená vlogování a poté jakoby samotná videa, jenom hudební, ve kterých budu modelařit. Moc jsme si v tomhle v tom videu neukázali, co se týče modelářské stránky, spíš jsme si popovídali. Budu se na vás těšit u dalších videích. Nezapomeňte sledovat moje webové stránky www.mucermodels.com, které jsou zde a na kterých vydávám články. Jsou tam všechny moje videa, co jsem doposud vydal, a dávám tam všechny nové, které vydávám. Stejně tak jsem aktivní na sociálních sítích Instagram, Facebook, YouTube, kde pravidelně přidávám svoje práce, když teda můžu. A tam taky naleznete všechny informace, jaký video vyjde, kdy se točí, co stavím za model a případně nějaký rady a tak dále. Takže já vám strašně moc děkuju za dosavadní podporu. Budu se na vás těšit u dalších videí v tomto roce. Takže pevnou ruku modelaření, mějte se krásně a u příštího videa. Čau!